Užít si prázdniny a zároveň se naučit disciplíně. To je smysl letního tábora pro děti ze sociálně vyloučených lokalit v Jablunkově na Třinecku. Pořádá ho občanské sdružení Vzájemné soužití společně s policií České republiky. 25 dětí ve věku od 7 do 15 let je týden na táboře v Jablunkově. Přijeli z Ostravy a většina z nich je vůbec poprvé mimo město. Jsme tady přišli do lesa, jsme začali sbírat kury, různé stromy, klácky. To máme na to, jak jsme v týmu, máme dělat ornamenty. My prostě jenom vybíráme, které si to jakoby děti zaslouží za slušné chování, které k nám chodí do našich zařízení a prezentují i to naše zařízení. Program dětem připravují policisté, na tábory s nimi jezdí už 8 let. Letošní tábor se nese v duchu rytířské doby, budeme hledat svatý grál, snažíme se to pojmout v duchu přátelství, spojenectví, pomoci druhým. Tyto děti, které jsou zpravidla nejvíce ohroženy latentní kriminalitou, sváděním k jakési delikventní činnosti a mnohdy to berou jako normu v prostředí, ve kterém žijí. Smyslem je taky říct jim, jaké mají práva, ale zejména povinnosti. Náklady na týdenní tábor zaplatí občanské sdružení Vzájemné soužití. Do konce prázdnin proběhne ještě jeden obdobný turnus. Jiří Loučka, Česká televize, Jablunkov.